Dobrý den, toto je Bosch Talk a mým dnešním hostem je pan Milan Šlachta, reprezentant skupiny společností Bosch v České republice. Budu s ním hovořit o uhlíkové neutralitě v rámci udržitelného rozvoje. Vítám tě, Milane, v Bosch Talk. Ahoj, Pavle. Když se mluví o udržitelném rozvoji a klimatických změnách, vždycky se řeší množství CO2 ve vzduchu neboli oxidu uhličitého a my jako firma Bosch jsme se přihlásili, že budeme podporovat globální neutralitu a v roce 2019 jsme slíbili, že v roce 2020 dosáhneme CO2 neutrality. Povedlo se to? Povedlo se to dokonce o něco dříve. My jsme vyhlásili Bosch jako celosvětově CO2 neutrální společnost už v únoru 2020. Takže se dá říct, že v současnosti jsou všechny výrobky a řešení, které jako skupina nabízíme, vyvíjeny a vyráběny s nulovou uhlíkovou stopou. Můžeme se nějak blíž zabývat těmi principy, jak jsme toho dosáhli jako společnost? Samozřejmě, ty emise nejdou vypnout. My jsme se nestali bezemisní společností, ale již mnoho let se zaměřujeme na úsporné využívání surovin, na efektivnější využívání energií a tím hlavně snižujeme CO2 jako takové na nezbytné minimum. No a teď co s tím zbytkem, tak tam se dá říct, že postupujeme v 4 krocích. Ten první krok je teda energetická efektivita, kterou jsem zmínil. Druhým krokem je využívání čistých zdrojů energie ze zdrojů, kde jsme vlastníkem či spoluvlastníkem nebo máme přímý kontrakt. Zbytek elektrické energie kupujeme jako energii zelenou, takže opět z obnovitelných zdrojů. No a pak zůstávají nevyhnutelné emise z těch ostatních zdrojů energií, které kompenzujeme emisními povolenkami, takzvaným karbonovým kreditem. No a tím se stáváme CO2 neutrální. A toto platí jako princip pro globální společnost Bosch? Máme i nějaké konkrétní příklady, které se nám podařilo uplatnit v České republice u Bosche? To platí samozřejmě i pro ty české společnosti, které stejně tak se staly CO2 neutrálními v tom roce 2020. A já bych možná zmínil projekty, které vedly ke snižování toho CO2. A to jsou například výměny osvětlení během rekonstrukcí v obou dvou závodech, kde teda dochází k největším emisím CO2, protože jsou to výrobní závody a proto se zaměřujeme na emise hlavně tam. Dále využívání odpadního tepla z technologií, které se dá vlastně rekuperovat a dále využívat. Či snižování CO2 emisí využíváním tepelných čerpadel. Technologie, kterou si i umíme sami vyrobit, nainstalovat a dodat jako Bosch. V letošním roce budeme taky realizovat fotovoltaiku, takže si budeme část té energie vyrábět z vlastních zdrojů. No to vypadá, že máme splněno. Máme ještě nějaký další krok v plánech? Podle těch plánů na tu první fázi máme splněno i v Čechách, ale ta druhá fáze bude možná o něco větší výzva a tam se zaměřujeme na snižování CO2 v celém hodnotovém řetězci, takže ne pouze v našich závodech. A tam si skupina Bosch dala cíl do roku 2030 snížit emise včetně dodavatelského řetězce o 15%. To je pro představu asi 50 milionů tun CO2 celosvětově. A to je náš další cíl. No a jestli to teda dobře chápu, tak musíme zapojit třetí firmy, prostě cizí subjekty. To bude asi dost obtížná záležitost. Je to komplexnější. Je to komplexnější, protože musíme zapojit třetí subjekty, takže to bude náročnější. Zaměřili jsme se na 3 aktivity s největším potenciálem, které jsou logicky subdodávky, jak vlastně vznikají komponenty, které nakupujeme, pak logistika jako taková a třetí oblast je samotné využívání našich výrobků. Tak já bych si přál, aby se nám ten cíl 50 milionů tun podařilo odbourat před termínu, a tak jak se nám podařila CO2 neutralita. A budu se s tebou těšit opět v Bosch Talk příště. Nashledanou. Jo, děkuji. Já pevně věřím, že se to podaří. Děkuji. Nashledanou.